Družicové určování polohy se stalo základní službou, kterou často považujeme za samozřejmost. Dokáže určit přesnou polohu osoby či předmětu změřením vzdálenosti k několika družicím na oběžné dráze. Doposud využíváme systém GPS, který spravuje armáda Spojených států amerických, nebo ruský systém GLONASS. Představte si ale, co by se stalo, kdyby se snížila kvalita signálu, nebo kdyby se signál změnil. Evropští řidiči, lodě a letadlové posádky by najednou mohli ztratit směr nebo i zabloudit. Také by přestaly fungovat bezpečnostní a tísňové služby. Aby Evropská unie těmto rizikům předešla, má k dispozici vlastní globální družicový navigační systém – Galileo. Jedná se o jeden z největších vesmírných projektů, které kdy v Evropě vznikly. Občanům poskytuje bezplatné služby. Řídí jej Agentura pro evropský globální navigační družicový systém se sídlem v Praze. Cílem je dosáhnout nezávislosti na ruských, čínských nebo amerických systémech. Díky systému Galileo mají uživatelé novou spolehlivou alternativu, která plně podléhá evropské civilní, nikoli vojenské kontrole. Galileo je v určování polohy a času přesnější než GPS. Měří s přesností menší než 1 metr. Galileo přináší nové výhody pro každodenní osobní navigaci ve vašem autě nebo mobilním telefonu, ale i ve větším měřítku. Jedna z aplikací pomáhá lodím hledat pohřešovanou posádku na moři. Nazývá se Person Overboard, muž přes palubu, a pomocí družicové navigace umožní posádce zjistit přesnou polohu pohřešovaných osob a následně zachraňovat životy. Díky podstatnému financování z evropských zdrojů a podpoře Evropského parlamentu při jeho dokončení představuje Galileo silný a nezávislý družicový navigační systém pro celou Evropu a její občany.